Dobrý den, ráda bych vás uvítala v penzionu Erlebach v malebné krkonošské obci Strážné. Dovolená zde je hlavně ve znamení klidu a pohody. Penzion si zakládá na rodinném prostředí a vstřícném přístupu, hlavně pro rodiny s dětmi. Děti mohou v létě využívat zahradu s hřištěm, pískovištěm, trampolínu a bazénem. V zimě mohou okolo domu sáňkovat a v penzionu je dětský koutek a herna. Herna je i pro dospělé, je tu kulečník, šipky a fotbálek. Pro nejmenší jsou připraveny postýlky, jídelní židličky a ostatní vybavení. Maminky jistě ocení kuchyňku s lednicí, mikrovlnkou a varnou konvicí. V letní sezóně můžete v okolí penzionu podnikat turistické a cyklovýlety. Strážné je ideální výchozí bod na nejznámější místa Krkonoš. Zimní sezóna vás jistě naláká na lyžovačku, buď přímo ve Strážném nebo v protějších Herlíkovicích. Vše je dostupné s kybusem zdarma. Penzion se už moc těší na vaši návštěvu.